Máme za sebou první týden výsledkové sezóny v Americe. Zatím reportoval výsledky asi 30 firm a index S&P 500 se podíval na nové historické maximum 1680 bodů. Z těch výsledků minulý týden byly nejzajímavější pravděpodobně banky, konkrétně JP Morgan a Wells Fargo. A ty základní scénáře, které se tam odvíjejí, tak je pokračující oživení nemovitostního trhu, což se projevuje ve zlepšujícím se portfoliu úvěru. Pak také hodně zajímavé bylo oživení investičního bankovnictví, což se odráží právě v tom, že firmy více využívaly nízké úroky a vydávaly dluhopisy. A třetí faktor, který tam byl, byla právě stabilizace čisté úrokové marže, která byla především patrná u banky Wells Fargo, a myslím si, že to bude právě ten nejdůležitější trend, který budou investoři sledovat právě u výsledků bank tento týden. Tento týden je tam na programu například výsledky banky Citigroup, pak je tam banka Goldman Sachs, Bank of America a Morgan Stanley. Jinak tento týden reportuje své výsledky asi 80 firm, takže skutečně ta výsledková sezóna nebo ten program pro tento týden je velmi nabitý. Z těch firm bych vyzdvihl především zítra, to bude Coca-Cola. U té se očekává 3% nárůst zisku a mírný pokles tržeb, takže si myslím, že ta očekávání jsou nastavena relativně nízko. A pak je tam ještě technologická společnost Yahoo, u které se očekává 9% nárůst zisku. Ve středu bych ještě zmínil, že své výsledky vydává IBM. A proč budou investoři sledovat tuto firmu? Myslím si, že především kvůli tomu, že v nedávné době konkurent Accenture snížil výhled celoročních tržeb. A to si myslím, že bude právě jeden z hlavních bodů, který budou investoři sledovat u této firmy. Jinak z pohledu čistě technické analýzy se index S&P 500 vlastně dostal na nová maxima a má otevřenou cestu na 1700 bodů, případně mírně výše.